Takže v tuto chvíli právě začaly už ostrý testy, jak tady budou fungovat samice, jak to tady celý bude probíhat, to uchovnění samic. Mám tady první samici, je to prvníčka teda, která mi tady právě se chystá porodit. Takže tadyhle vidíte, že si škube chlupy. Tak, tadyhle má připravený kotiště a takhle to vypadá v kotišti, jo. Tak, já ji nebudu rušit. Takhle ji to nakrývám ještě senem, aby kdyby náhodou, aby vůbec pochopila, že to je kotiště, nevím, říkám, je to první porod tadyhle v tomhle systému. Samice je to prvníčka, čili prvníčky tam vždycky můžou být nějaký problémy. Největší problém je v tom, že je zima, je kolem nuly a to je ten největší problém, jinak by tady nebylo co řešit, jo. V tom kotišti je ve spodu podehřev, čili pokud to odrodí do kotiště, tak žádný problém tady neočekávám. Myslím si, že za půl hodiny to tady bude hotový. Samice opravdu maká, trhá chlupy, trhá jich hodně, takže stará se. Tak uvidíme, jak to tady celý dopadne. Za půl hodiny tady se vrátím a uvidíme výsledek. Takže já jsem tady zpátky, zhruba, já nevím, po 15 minutách nebo nějak tak. Probíhá porod. Probíhá porod a já tu samici přesně úplně neznám. Navíc je to prvníčka, takže já ji nebudu nějak vyrušovat. No. Tak, tady jinak jsou další samice. Vám to tady takhle ukážu, tady vedle, jak to vypadá. Tak, takhle ty, ta je zabřezlá. To bude rodit příští týden v sobotu. Nebo v neděli. A zrovna tak tadyhle tato. Tadyhle tato samice, ta má označení K1, to znamená, že otec je kominík, je to z linie 1 a její matka je mělka. Ostatně tadyhle tato samice, to je vlastně sestra šedivky, takže já zdravím do Přerova. Tuhle sobotu vlastně už jí budou 4 měsíce. Připouštět já jí budu ne dříve než příští týden. Jo? Spíš asi za 14 dní. Za 14 dní asi, jo? Čili ve 4,5 měsících asi ji připustím. Uvidím ještě, jo? Jak to bude, co se tady vyvede. V průběhu tady toho kola, co se mě tady kotí samice. Tak, seno jim dávám tady takhle nahoru v tomhle systému. Tak. Jinak rozvod vody je tady udělaný naprosto stejně jako tomu je ve výkrmu. Tady v nádobě je zkrátka čerpadlo, který pokud klesne teplota k nule nebo pod nulu, tak mě to termostat sepne, bude tady cyklovat voda v první řadě. A pokud bude hodně mrznout, tak se tady bude spínat topný těleso.
No, tak jsem zvědavej, no. Jak to tady dopadne? Dopadne to dobře, protože... Už jsou slyšet mláďata. Jsem zvědavej na ní, no. Jsem zvědavej. Ne, jde nule, jdeme. Jdeme. Jdeme, jdeme. Kmitej, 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 kmitej. Jdeme ven. Jdeme ven. Dneska chodí extra blbě deňák, no. Tak, taky mě tady rodila Popelka. Popelka mě rodila předevčírem. Je tady taky vyhřívání, kotišť už aktivní. Mláďata, má 11 mláďat, vždycky nahmátnu, tadyhle to šedivý normálně. Tak, jo. Ale nažraný jsou, má jich 11. Jedno přijde asi zlikvidovat, možná, že to šedivý. Ono bylo takový, jedno bylo takový menší, takže uvidím dneska nebo zítra. A spíš asi zítra zkontroluju ten vrch a jedno mládě možná budu vyřazovat. Já už nebudu nechávat mláďata, který jsou menší, prostě nemá to smysl. Tak, sobota, neděle se mě bude kutit tadyhle kousalka. Čistě teoreticky už dneska by se mohla kutit i tadyhle sněhurka, dneska nebo zítra. Ale měla ještě kontrolní skok, při kterém byla znova připuštěná, takže možná, že se bude kotit až příští týden. Tak, tady máme mělku takhle nataženou, mělka se taky bude kotit nejspíš v neděli, bych to tak odhadoval. MI8 taky jo, MI8 neděle nebo pondělí se bude kotit. Neděle nebo pondělí, v neděli to má 30 dnů. A tadyhle ta nervóza, tady co zrovna je, snaží se tady vysypat granule. Ta by to měla mít v pondělí nebo v úterý. Samice pracuje. Samice nám tady rodí aktivně. No. Teďka zřejmě pojídá placentu.
Šikovná holka to je, jo. Natrhla si chlupy, má tady tři prdele chlupů, ty chlupy použiju ještě u Popelky, která si moc chlupů nenatrhala. Když si samice nenaškube chlupy, tak potom je to problém, jo. Ty mláďata fakt nemají pak žádnou izolaci, jo. Samotný seno nestačí, prostě ty chlupy izolujou. Někdy, když se sami se nenatrhá chlupy, tak není problém použít chlupy, který si třeba nazvíráte v průběhu roku do zásoby, tak pak ty chlupy můžete využívat v zimě. Já to takhle praktikoval. Samici mi to úplně jedno, že to jsou chlupy od cizí samice. A bohužel teďka chlupy nemám, protože přes léto se mi do nich asi dostaly moly, jo, takže já jsem to vyhodil tu bedínku s chlupama a příště to musím zajistit nějak jinak. Nebudu to dávat do bedínky prostě. Asi to dám do igelitu. No a tady ta tady má chlupů teda fakt hodně, takže ji nějaký asi tady seberu, jo. Nebude to tady asi potřeba. No nic, nechám ji bejt, přijdu zase za chvíli, až to bude hotový. Takže, porod je u konce. Samice už je venku. Jdem se na to podívat, jo. Bezprostředně po porodu, jak to tady vypadá. Když tak jí malinko pomůžeme. Holce. Seno takhle uhnu pryč všechno. Tak to vidíte, jo, čerstvý kusy tady. Máme jeden, dva, tři, čtyři, pět, 6, 7, 8. No, hele, vypadá to 9 nebo 10 kousků. Tady je krásných 9 nebo 10 kousků, úplně nádherných. Jsou čerství, jo? Čerství. Tohle to máte, hele. Teď se narodili, ještě jsou kluci mokrý. Hele, podehřev funguje. Takže i když jakoby, já tam cítím vlhko, vidíte, že mám vlhký prsty. I když tam cítím vlhko, tak je tam teplo, jo, to je důležitý. Čili podařev dobrý. Takhle je na krvu zpátky, chlupí tady nechám ještě. No, otevřu ji. Nebudu ji to tady zavírat, natrvalo. A tady ty dvířka jdou zrovna, tady koukám blbě. Nechám jí to otevřený, jak je možnost to tady jí nechat zavřený a otvírat to každý ráno tady chodit na krmení, jako jo, kdy to všechno otevřete a následně pak zase zavřete, když nakrmí samice. Takže takhle, hele, zvládla to naprosto na jedničku. Naprosto na jedničku. A jsem spokojený. Mláďata jsou velký, je jich hodně. Všechno provedla naprosto, naprosto parádně. Takhle to má vypadat. Co se týká tedy toho klecového systému pro ty samice, jo, tak fáze jedna, jakoby porod do kotiště,
byl proveden úspěšně. No. Takže si myslím, že to bude fungovat tady naprosto perfektně, jo. S tím, že tady je minimum práce, s tím, jo. Voda ta tady je v rozvodu, krmítka ty tady jsou, kotiště tady jsou, pouze se tam vždycky dá to čelo a není co řešit, jo. Hnůj dole, to znamená vybírat jednou, já nevím, za dva měsíce, jednou za měsíc, když tady nemám jámu. I kdyby častěji, co? Ten hnůj to není tak hrozný. Když se to nemusí dělat každý den, ale byť jednou týdně, tak to už je takový dobrý cykl. No, hele, seno můžou dostat. Samice můžou dostat vždycky nahoru, tak jak ho dávám. Oni si to stáhnou, jo? Ty králici přes tu škvíru. No, jediná nevýhoda je v tom, že z toho sena je prostě bordel větší, jo? Víc hnoje. Takže přemýšlím nad peletovačem nebo nad granulátorem a dělat rovnou si granulovaný seno a bylo by to úplně pecka, jo? Žádný takovýhle bordel potom by tady nevznikal. No, uvidíme. Takže to je asi všechno, jo? Viděli jsme prakticky porod tady v přímém přenosu v novém klecovém systému. Takže to ten nejdůležitější test tadyhle toho prošel úspěšně. Jo. To, že tam je topení, tak se nemusím, není se čeho bát, že tady by mláďata umřela od chladu. Myslím si, že to tady bude probíhat všechno naprosto v pohodě. Takže hele. Je zase asi o hodinu, možná o hodinu a půl později. Já tady se ještě pořád voplenduju venku, tak se jdem ještě jednou podívat, jak to tady vypadá. No, schválně, co se tady změnilo. Na nějakou výpadní. Tak já tady jdu teda hlavně zkontrolovat, jestli tady fakt není velká teplota, jo, protože těch 40 W může být přeci jenom hodně. No teplíčko tady mají teda úplně úžasný. Jako. Javaj, skurva, něco mě tam píchlo do ruky. Seno, no. No hele, mají tam izolaci sena, takže to bude dobrý, kdyby byli přímo nad tím, dobrý, hele, to je. No, podívej, zvědavka. No ještě asi doškubala holka. Jsou v teplíčku teda, jako to teda každopádně. Já myslím, že to bude dobrý, no, možná by to mohlo být o pár vatíků míň tam. Zkusit metr a půl toho kabelu. Asi by to mohlo stačit, no. Tak a ještě jedna věc, tohle ještě pro Michala Maklause, dotyčnej bude vědět, o koho se jedná. Tadyhle ta samice, to je dcera kousalky. No, to je jedna z nich, mám tady dvě. Ještě jim nebylo 3 měsíce,
a už vážili 3,6 kg obě dvě. Tohle je jedna, pak ukážu ještě druhou. Kolik váží dneska, nevím, ani nevím, kolik jim je dneska, jak jsou staří. No tady, kam ty lezeš? Holka. Tak, jdem se podívat ještě vedle do králíkárny. Na tu druhou holku. Tak a tohle to je sestřička, jo? To je taky od kousalky. Sestra tamtý. Takový pohodový samice. Obě dvě měly více jak 3,6 kg v necelých třech měsících. No, čtyři budou mít dneska určitě, ale nevážil jsem je. Takže to je tohle, takže jednu z nich ti nechám. Je mi jedno, kterou, jo, já v nich nevidím rozdíl. No a tady jenom krátce, tady zase můžu pozdravit Igora na Slovensko. No, tohle to je víždo, to je vídeňský modrý. Vídeňský modrý. Co k němu můžu říct? No, můžu k němu říct to, že je papírovej. Když mu bylo 7 měsíců před rokem, tak byl na výstavě. Na té výstavě byl zvážený, naváželi mu 4,4 kg. Já jsem si ho o rok později koupil od jiného chovatele a když jsem ho přinesl domů, tak ten králík vážil 3,7 kg. Což pro mě bylo neuvěřitelné, jo? Že někteří prostě chovatelé chovají králíky na maso a králíci jim hubnou. To je prostě neuvěřitelný. No, jinak dneska ten samec, nebo dneska asi před týdnem jsem ho vážil znovu. Já už ho tady mám asi třetí neděli, nebo respektive, jo, třetí neděli ho tady mám. Třetí neděli a už teda vážil 4,1 kg. A chci vám tady ještě ukázat, podívejte se na tu stěnu, jo, to je jeden z důvodů, proč já jsem šel pryč z králíkáren, jo, protože samci, a to hlavně mladáci, a tady to je teda šílenec, jo, to je dospělý samec, jo, a takhle to tady vochcává až ke stropu. A tadyhle vidíte, teďka jak se tam kolem toho ometá, jo, tak to si čerstvě vochcal ten samec. A všechny ty bílý fleky tady, to jsou chcanky, jo, králičí. Všude to tady, furt to tady takhle značkově vochcává, je to cvok. Takhle chčije do výšky, jo, prostě. Je to malý zakreslík 4-kilovej. A asi tady dělá stojky, nebo jak to dělá, já nevím. To by mě zajímalo někdy. Já tady sem dám snad někdy kameru, abych zjistil, jak králici dokážou chcát na strop. Protože oni opravdu chčijou i na strop, jo. A to je jeden z důvodů, proč já jsem vlastně odešel z králíkáren. Protože představte si, že já jsem měl takhle v jednom kotci třeba 4-5 nedorostlých králíků ještě, jo, já nevím, prostě tak, nevím, kolik mohli vážit, dejme tomu 2 kila, vážili 4-5 králíků a takhle, když tam byli samci, tak takhle vochcávali tu králíkárnu, ten kotec, kolem dokola. No a jak se tam ty králíci vochomejtaj, tak oni byli celý zechcaný, jo, protože ty chcanky si otírali do kožichu, stejně tak, jako si to otírá do kožichu zpátky tady ten blbeček, který to tady vochcává, jo. Jste si mohli všimnout, že se tam kolem toho voplenduje. Takže, chlapec, takhle, to je taková králičí hygiena. Ale tohle to je jeden z důvodů, proč jsem odešel prostě z králíkárny dřevěný, protože v jistým ročním období, teďka nevím přesně kterým, prostě to fakt i blbě schne, jo. A mokrý to je poměrně dlouho a to jste měli vidět, prostě ono koukat se pak na zechcaný králíky, který jsou pomatlaný prostě močůvkou, to je bomba, no. To není moc příjemný pohled. Jo, proto jsem šel vlastně do výkrmu
a udělal jsem to tam tak, jak jsem to tam vlastně udělal, že jsem tam dal ty igelity za ně a tak dále. No, tak jo, vídeňský modrej, tak konečně jste ho viděli, já už ho mám tady opravdu 3 týdny, no, protože příští týden se mě budou kotit samice, které s ním byly připuštěný. Tak jo. To by bylo pro dnešek už asi úplně všechno. Teď se nám ukázal na světle malinko, jo, chlapec. Nikoho tady nemá, jo. Je mezi 4 stěnama a stejně to tady ochcává blbeček. Tady naproti má samici, no. Takže se mějte pěkně a ať vám nepůjdu králíci.